Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny u prvního videa z čerstvě oznámené E1 2020. Je to tady, konečně to oznámení přišlo, spekulovalo se o tom, že snad bude přeskočen ročník E1 2020, ten virtuální, a že Codemasters potom spustí až 2021 souběžně s novou reálnou sezónou, pokud k ní dojde, doufejme, že ano. Ale konec spekulacím, herní E1 2020 vyjde a vyjde s neskutečnou novou peckou. Jak jste mohli vidět sami, v tom oznamovacím traileru bylo oznámeno, že budeme moci vytvořit svůj vlastní tým, vést svůj vlastní tým a připojit se tak k 10 současným skutečným, což je neskutečná novinka a zpráva, na kterou mnoho z nás, fanoušků F1 a her F1, čekalo roky a myslím si, že drtivá většina z nás prostě to počítala jako, to brala jako takový neuskutečnitelný sen, prostě něco, co se určitě nikdy nestane, něco, co bychom si všichni přáli, ale něco, co v životě neuvidíme kvůli nějakým problémům s licencemi a tak dále a tak dále. Ale ne, dámy a pánové, je to tady a skutečně budeme tuto možnost mít. Samozřejmě je to úplně teprve čerstvé ohlášení, nevíme všechny potřebné informace a novinky a detaily, vše bude ještě postupně odhaleno, zdá se, že by to měl být samostatný mod, nenahradí to kariéru, bude klasická kariéra samostatná a plus samostatný My Team mod, čili mod Můj tým, kdy vy byste měli být jezdec, manažer a měli se starat o vytvoření toho týmu, ale o jeho chod a o jeho zlepšování po vícero různých stránkách, takže je to úplně neskutečná paráda a jsem zvědav a těším se, až nám odhalí bližší novinky. Je velice dobře, že to vymysleli tak, že vy budete jakoby nový tým ve formuli, 11. tým ve formuli, že to nebude uděláno tak, že byste prostě museli nahradit nějaký tým, který tam je, tím pádem byste o některý z nich přišli, takže je to myslím uděláno a vyřešeno velice dobře, že budete jakoby navíc. Tím pádem bude 22 jezdců v poli, 22 vozů v poli a hned budou i ty závody třeba zajímavější. No, wow. Už jenom to, že to ve hře bude, je skvělá zpráva a teď samozřejmě můžeme čekat, že v dalších ročnících se to bude vypilovávat, vylepšovat, takže jak mám samozřejmě, i v posledních letech jsem vždy měl třeba nějaké výhrady vůči Codemasters, tak je až neuvěřitelné oproti EA a jiným firmám, které dělají třeba nějaké každoroční sportovní hry, jak extrémně Codemasters naslouchají skutečně komunitě a postupně každý rok přidávají teďka v poslední době do hry věci, které si prostě lidi strašně přáli. A to je něco, co, čeho se od EA v životě nedočkáme. Takže je to paráda a teďka už to nebudu dále zdržovat a pojďme se rovnou podívat na nějaké první bližší informace. Není jich tedy mnoho, ale jukneme se přímo na informace od Codemasters a pojďme se to projít společně. F1 2020. Jako úplně poprvé hráči se budou moci vytvořit svůj vlastní F1 tým, vytvoří si jezdce tým, poté si vyberou sponzory a dodavatele motoru dokonce. Wow, tak to je masakr. Můžete najmout týmového kolegu a budete soutěžit jako 11. tým v poli, tak to je šílené. Vytvářejte zázemí dokonce, budujte, stavějte zázemí, vyvíjejte svůj tým v průběhu času a dostaňte se na špici. Wow, tak to zní luxusně, takže to skutečně by mohlo být propracované. Vzhledem k tomu, že máte být i jezdec, tak si myslím, že to nebude jenom taková čistě nějaká klikací tabulková manažerská záležitost, ale že to bude prostě jezdec manažer, že vy budete zároveň jezdit, řídit, ale zároveň se budete moci starat i o chod toho týmu, což je prostě super kombinace obou světů a zní to skvěle. Vybrat si sponzora, něco takového jsem nečekal, že tam bude, to je dobrá zpráva. Dodavatele motoru, parádní věc. Najmout si týmového kolegu, jak to bude vyřešeno, když vy jste 11. tým? Budete si moct vybrat, já nevím, z Butlera, z Webrem, kteří byli přidáni do hry v F1 2019, nebo tam budou nějací noví, náhodně generovaní,
nebo do hry přidají nějaké skutečné jezdce, kteří třeba nemají současnou sedačku a jezdí třeba, nebo s F2 si budete moci najmout nějakého talenta, protože F2 ve hře jsou a F2 ve hře i budou, takže těch možností je mnoho a my nevíme upřímně, takže jsem strašně zvědav, jak to bude vyřešeno, ale je to paráda. Dále tady je řeč o kariéře, upravte si svou 10letou kariéru nebo ten mod kariéry, můžete si zvolit, jak budete začínat v F2, můžete si upravit délku sezóny, což umožní zajímavější vzrušující kariéru. Ohledně toho bych podotkl, že tam už bylo odhaleno, že si budete moci zvolit ze 3 různých délek sezon, čili budete moci jet buď úplně plnou, reálnou, anebo myslím 16-závodovou nebo 10-závodovou. A teď pozor, s tím, že si budete, ať už si zvolíte jakoukoliv délku, nebo ty kratší, budete si moci vybrat, které tratě pojedete. To je určitě zajímavá volba, já si myslím, že stále asi i tak zůstanu u té reálné, u té plné, ale určitě spousta lidí toho využije. Vyškrtá třeba 5-6 nějakých tratí, nezajímavých tratí, které nemá rád, a bude pro něj tak ta sezóna nažavená, nabitá, trošku kratší, čili toho stihne více v té kariéře, více sezon, takže určitě je super, že tam ta možnost je. Kdo nechce, nemusí, kdo nechce, dá si plnou, ale kdo chce, bude mít tu možnost, a vždycky čím více možností hráč má v jakékoliv hře, tím lépe. Navíc, jak je tady uvedeno, kromě samozřejmě oficiálních týmů, jezdců a tratí, budou tady i 2 nové trati, a sice trať v Hanoji, Vietnam, a také Nizozemsko, Zandvoort, čili obě nové tratě, na kterých jsme závod ještě neviděli a možná ani v této sezóně neuvidíme, budou oficiálně ve hře, takže to je paráda. A všechny samozřejmě reálné vzhledy vozu a tak dále ve hře budou. Tak to jsou všechno super, super zprávy. Měl by se také do hry vrátit split screen, což je něco, co především ocení hráči na konzolích. Prostě takový ten tradiční gaučový split screen co-op, kdy prostě je někdo u vás na návštěvě, nějaký kamarád nebo někdo z rodiny, a prostě rozdáte si to přímo na obrazovce, na televizi, a ne nějak prostě každý ve svém bytě online, ale pěkně spolu v pohodě, sranda musí být. A ty split screeny postupně mizí, každým dalším rokem jich ubývá, jich méně a méně, kdysi jich bylo strašně moc a byla to strašná sranda, si pamatuju z dětství. Dneska už jich tolik není, takže je fajn, že ten split screen tam bude. I vy jste se v komentářích někdy ptali, jestli tam je split screen, jestli tam není, kdy byl naposledy, takže split screen se nám vrací. Nevím, jestli to bude i na konzolích, i na PC, to není specifikováno, já věřím, že ano, myslím ten split screen. Jinak hra vyjde jak na konzole, tedy jak na PlayStation 4, tak na Xbox, tak samozřejmě na PC, a nově také poprvé v historii této série vyjde hra i na Google Stadia, čili 4 platformy, kde by hra měla vyjít. No a kdy, že nám vyjde, už to tady jste viděli na obrazovce, vyjde v červenci a vyjde, pokud se nic nezmění, 10. července, s tím, že pokud si pořídíte speciální edici Michaela Schumachera, která bude obsahovat 4 vozy, ve kterých působil nebo ve kterých jezdil ve své kariéře, tuším, že tam je nějaký Jordan, Benetton, jedno z Ferrari, a tak budete mít navíc ještě 3denní předběžný přístup před vydáním oproti lidem s normální edicí. Ceny ještě, myslím, tuším, nějak oznámeny nebo ohlášeny nebyly. Takže si zapište do kalendářů 10. červenec tohoto roku a už se nám to blíží, už se nám to blíží a máme se na co těšit. Každopádně, dámy a pánové, to bude pro dnešek vše. Já z toho mám obrovskou radost, překvapilo mě to a opravdu příjemně mě to překvapuje, příjemně mě překvapují Codemasters, protože nečekal jsem to. F2 přídavek v podobě Formule 2 mě nečekaně překvapil, nevěřil jsem tomu. A byla to paráda a říkal jsem si, wow, tak to udělali pořádný krok kupředu a pořádný krok k tomu, jak vyslyšet fanoušky. No a tohle jsem si říkal, že ne, to je nemožné, něco takového určitě do hry nepřidají nikdy.
a máme to tady, tak snad to bude co nejlepší, co nejpropracovanější, co nejzajímavější, co nejzábavnější. Máme se na co těšit. Každopádně pro dnešek to bude vše, tohle byla jenom taková rychlovka, moc informací stejně nevíme, takže zbytečně to nějak prodlužovat. A jakmile budou nějaké trošku podrobnější novinky, tak nahodím nějaké další video s informacemi pro vás. Teď se ale loučím, děkuji vám všem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište do komentů, jaké jsou vaše názory na tuto novou bombu v F1 2020, jak se těšíte, co na to říkáte, co byste si přáli vidět v tom manažerském módu, co tam chcete vidět, co by se vám líbilo, co byste si přáli, takže pište. No a samozřejmě také, pokud jste zde nový, pouvažujte o kliknutí na odběr, staňte se mým odběratelem a mrkněte na má další videa, na mé další série, ať už motoristické, kariéra v F1 2019 rozjetá, nebo některé další FIFA, Pro Evo a tak dále, či má starší videa. Určitě si to projeďte a věřím, že snad nebudete litovat. No a děkuji také všem, kteří se rozhodli podpořit mě i trošičku více formou členství na mém kanálu. Podrobnosti najdete kliknutím na tlačítko Připojit se pod videem a tam se dozvíte, co je potřeba. Teď už ale mlčím, loučím se, mějte se krásně a brzy zase, ať už u dalšího novinkového videa z F1 2020 nebo u F1 2019, naviděnou, naslyšenou.